Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 6, cvičení 1b, přečteme si slovní úlohu. Romana měla v peněžence 80 korun a koupila mamince lístek na výstavu. Kolik korun romaně v peněžence zbylo? Tak jdeme na to. Romana měla v peněžence 80 korun. Měla, zapíšeme 80. 80 korun. Tak, a i hned to také znázorníme. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. A máme to, co měla Romana v peněžence. A co šla koupit? Koupit koupila mamince lístek na výstavu. Pozor, nekoupila to sobě, ale mamince. Tak, jdeme se podívat na plagát. Tady máme výstava umění dětí. 10 dospělí 40. Takže zaplatila Kdyby kupovala lístek pro sebe, tak by zaplatila 10, ale ona ho koupila mamince, čili dospělému, takže zaplatila 40 korun. Tak, jdeme do peněženky romany a jdeme platit 40 korun. 10, 20, 30, 40. Tak, a už to dala za lístek a jdeme napsat. Výpočet čili znovu nebudeme používat ty jednotky napíšeme jenom příklad měla teda 80 korun a když zaplatila, když jsme škrtali, tak plus nebo mínus? Ano, musíme ubrat mínus 40, rovná se, a tady nám jasně zbylo 40. Rovná se 40 a vrátíme se k otázce, kolik korun romaně v peněžence zbylo. Romaně zbylo 40 korun. Můžete tam klidně dopsat v peněžence, ale já napíšu nyní kratší odpověď. Romaně na začátku velké písmeno, věty a jména také: ro, ma, -ně, n, -e s h, Pozor, háček nad E, Roma. Ně, zbylo, zbylo, po B T, D, I. Příbuzné ke slovu být. Zbylo, 40 a nyní nezapomeneme na jednotky. Z čtyřicet korun. Tečka na konci věty. Zase máme všechno. Zápis, názornění, výpočet, odpověď. Bezvadný. Tak se dejte do práce.